Minule jsme se rozloučili nad na první pokus oživenou stavebnicí stolní 3D tiskárny Pruša i3+. Slíbil jsem vám tehdy postřehy z jejího dlouhodobějšího provozu. Není jich málo, tiskárnu jsme potrápili množstvím jednoduchých i složitějších modelů. Jenže pak se stalo něco důležitého a my se pomyslně ocitli znova na začátku. Stalo se něco, kvůli čemu už vám drobné bolístky modelu i3+ vůbec líčit nemusím. Tým Prusa Research představil na letošním 3D Expo vylepšený model MK2, a to rovnou ve světové premiéře. Koncepčně vychází z předchozí i3+, ale je odpovědí na drtivou většinu výtek, které jsme k původnímu modelu snad měli. Když nám Josef Prusa model MK2 exkluzivně představoval, na což se opět můžete podívat i na videu, neubránili jsme se úsměvům. V duchu jsme si totiž odškrtávali seznam toho, co si uživatelé ještě přáli vylepšit. A výsledek už rovnou viděli v provozu. Naslouchat uživatelům se vyplácí, o čemž konec konců svědčí obrovský zájem z celého světa. Na nový model musí natěšení kupující čekat několik týdnů. Ani 700 v Praze vyrobených tiskáren měsíčně totiž na pokrytí zájmu nestačí a výroba se bude dále rozšiřovat. Asi 2/3 produkce přitom míří na export. Najít je můžete v 60 zemích světa. Co je vůbec nejlepší zprávou pro stávající uživatele? Že si tiskárnu Prusa i3 MK2 mohou nejen postavit či zakoupit už hotovou a připravenou, ale také si můžou pořídit sadu pro upgrade z předchozího originálního modelu. Neváhali jsme ani chviličku, abychom využili šance to sami vyzkoušet. A to přesto, že původní i3+ prakticky do šroubku rozeberete a postavíte celou znova. Část dílu použijete, část pak dostanete nových, včetně kompletního extruderu s autokalibrační sondou a hot endem nebo nové, větší vyhřívané podložky. Pojďme se společně podívat, co v sadě pro přestavbu dostanete. V první krabici objevíte kompletní nové tištěné díly, z níž mnohé jsou od minula vylepšeny. Za všechny menu je třeba konečně uzavřený kryt elektroniky nebo sestavu extruderu. Pokud snad při demontáži některý z původních plastových dílů ulomíte, nevadí. Druhá krabička ukrývá potřebné nářadí a montážní materiál, od šroubků až po stahovací pásky. Původní šroubky, matice, podložky či závitové a hladké tyče samozřejmě využijete znovu. Starý hot end si můžete uschovat, dostanete nový, plnotučný E3D V6 s tryskou tradičního průměru 0,4 mm. Opět už je stavený a odzkoušený, takže si méně zkušení stavitelé rovnou ušetří pár nočních můr. Důležitou novinkou je indukční autokalibrační sonda, pojmenovaná po domácku Pinda. Také krokové motorky jsou všechny nové. Dvojice ke svislé ose Z už má robustní závitové tyče zapuštěny přímo. Staré motorky si tak schovejte, třeba na jiné projekty. Jednou ze stěžejních novinek je tisková podložka MK42 s kompenzací studených rohů, pod kterou je podepsána konstrukční dvojice Michala Prusy a Josefa Prusy. Zaujme zcela novým provedením s tiskovou plochou 250x210 mm a 9 kalibračními body, na které se sonda musí vždy přesně trefit. Obsahuje již z výroby nalepenou PEI folii, díky které si u většiny materiálů ušetříte otravné nanášení a čištění adhezivních pomůcek. Křehkému sklu a při tisku drnčícím kancelářským klipsům můžete dát definitivně zbohem. Nyní stačí udržet povrch folie čistý a odmaštěný, třeba obyčejným technickým lihem. A jedna sladká drobnost na závěr, inspirovaná zřejmě ostrovním týmem E3D, který ke svému hotendu tradičně přibaluje želatinové medvídky. No a teď můžeme původní tiskárnu vzít a celou ji postupně rozmontovat. Pozor, ať nepostrácíte zejména drobné šroubky, podložky a matičky, i když jste jich se sadou pro přestavbu dostali pár navíc. Bojte, jak novou tiskárnu postavit, už si znova ukazovat nebudeme. I když je mezi původním a novým modelem řada rozdílů, hlavní konstrukční přístup zůstává a co sestavení obnáší, se můžete podívat v minulém díle našeho seriálu. Na co si dát pozor při stavbě a zprovoznění, pak detailně shrnuje také přímo Josef Prusa v instruktážním videu. A nás tak alespoň dvě rady. Nepodceňte ani tu nejmenší geometrickou odchylku os při sestavování stavebnice, byť by vám s ní tiskárna i začala tisknout. Stáhněte si také nejnovější firmware,
který si 9 autokalibračních bodů na podložce ještě sám důkladně osahá a zapamatuje si přesné umístění na vámi individuálně smontované sestavě. Je to opravdu lepší, než udělat do podložky nechtěný důlek, a to třeba až při 20. tisku, kdy sonda poprvé o fous mine kalibrační bod. A jak si nový model MK2 vlastně vede? Komfort automaticky a před každým tiskem vícebodově vyrovnávané podložky je už od prvního tisku hodně znát. Modely daleko lépe drží po celé ploše velké podložky. Svým dílem přispívá i plná verze Hotendu E3D V6 či vylepšené, robustnější osy Z. Postřehy z prvních dnů tisku jsou zatím pozitivní. Je vidět posun v kvalitě i spolehlivosti. Podívejte se alespoň na několik prvních výtisků. Vyplatí se tedy pouštět do přestavby z původní i3 Plus na MK2? Je samozřejmě na vás, zda chcete investovat dalších 6000 korun do sady nových součástek a zda si troufnete na sestavování, které vyžaduje jistou zručnost, pozornost i čas. Pokud si chcete tisk zpříjemnit a dále rozšířit schopnosti své původní tiskárny, můžeme upgrade rozhodně doporučit. Zejména těm, kdo už mají zkušenosti se stavbou předchozího modelu nebo se chtějí něco nového naučit. MK2 posouvá možnosti celosvětově oblíbeného modelu i3 zase o kus dál a snaží se z původní reprapové konstrukce, s jejími klady i zápory, vymáčknout co nejvíc. I podle četných reakcí na sociálních sítích to vypadá, že komunita uživatelů 3D tiskáren Průša přivítala nová vylepšení s otevřenou náručí. Budeme se těšit u dalších videotypů. Mějte se zatím krásně!